Z kontroly vozidla, které se nám pokusilo ujet před kontrolou, máme 2x76, jedna řidič je zadržen pro podezření zmaření výkonu, má platný zákaz řízení. Dále ve vozidle 23 gramů krystalické látky označení za pervitin, k tomu se má taky řidič. Druhé zadržení 76, jedna spoluvezec má u sebe neoprávně drží platební prostředek, který nedokáže vysvětlit. Třetí osoba z vozidla ztotožněná, propuštěná na místě, je to bez donucováků, bez zranění, vozidlo netvoří překážku a pouta na převozu obou dvou.